Tak vás tu vítám, moji diváci, do této krásné vichřice. A v naší chadě to teďka trošku je potřeba prolézt. Jestli si dobře vzpomínám, pro ně je nějak tma, co je? A je světlo, to kvůli ty vánici a nic nevidím pořádně. Tady je bunda. Tamhle nějaká bedna. Jo, jestli si vzpomínám, tak minulý týden pro vás včera, po případě předevčírem, jsem zapomněl ty látky, ty kůže, jak se leze do toho inventářu. Kde to je? Takhle. Pohodě, už vím, už jsem si vzpomněl. A ty jsou tuším někde, by měly být tady, no nejsou tu, no já jsem je tam fakt zapomněl na té zimy. To mám moc? Proč? Wow. Poberem tady úplně všechno a pak to když tak budem třídit, protože. Předpokládám, že toto třeba vůbec nepotřebuju, tady takové věci, knížky. Je jako hodně knížek, budeme rozdělávat pořád jenom s knížkama, to se hodí. A toto je pěkný. My bychom to teoreticky rovnou mohli použít, ale já si to vezmu takhle k sobě. Je trochu špatně vidět. O tom žádná, trošku se tady mrknem pod postel. Ale jak to? Já si vzpomínám, že když jsem tady procházel předtím, než jsem to vypl, tak to bylo v pohodě. To se tak setnělo kvůli ty vánici. Víte co? Zkusíme, co jestli nepomůže takhle hoďka přespat jenom? Jestli třeba nepřijde ta pičumá vichřice nebo co? A uvidíme, uvidíme. Tak co, máme tu safe a je tu ticho. Ale neřekl bych, že je větší světlo, no nevím co vy, no. Krásné botičky, nějaké látky, všecko se hodí, všecko pak rozškubem, hele. Rukavice, všecko se úplně hodí, všecko potřebujeme. V hodinách nic. Hodiny netíká, ty jsou šuplíky, ale bych je tady nechal. Prázdnej. To nevadí. Šuplíky jsou plné vzduchu, takže jako nejsou prázdné. Je to v pořádku. Prohledáme ještě poslední. O, tolik oblečení. To jde rozebrat? Nechci. Všecko ne, tady v té místnosti. Tak musíme jít systematicky. Máme hotovo přespávací místo. Ale tady je to pěkně. Ty se mi líbí. Tady bychom mohli chvilku se pozdržet, takovej díl 2. To není sekera? Látka. Pak můžeme roztrhat tady takové věci, to zatím teďka nebudu dělat. Musíme si to pamatovat, kde co takhle bylo na rozškubání. Jdem prohledávat a ty knížky já tady vyhážu a to má strašně moc. Normálně to pak stopíme. To se může hodit. To stejný ty noviny, normálně všechno úplně spálím. Úplně k ničemu toho mi tolik. A teď to beru, ať tady nic nezůstane. Testu. Jo, to bych musel jakože... Já to nechci rozebírat, v pohodě. A prohlídeme tady koupelnu, protože tady bude určitě voda. Máme tady vodu, výborně, než půjdeme pryč, nesmíme na to zapomenout. Tak tady získáme hodně látek za 8 minut, výborně, v pohodě. Další, takže si musíme pamatovat dvě. O to mi připomnělo krásný vtip. O dědečkovi s babičkou. Chcete to slyšet vůbec? Tak jo. Babička říká dědečkovi. Prosím ti, skoč dolů do sklepa pro brambory a cibulu. A protože ví, že dědeček je sklerotik, tak mu říká, a pamatuj si, posílám ti pro dvě věci, dvě věci. Dědeček se vrací s motičkou v ruce a babička na něj volá, ty blbče, kde máš lopatku? Chápete? Babička taky sklerotik, no to je jedno, vy jste to pochopili, já vám věřím. I když vás neslyším se smát, tak vám teď věřím, že se tam smějete, až vás břich... To je zamčené. A jak se to mohlo stát? Máte kladivo? Já bych to odemčel, ne? Já bych to i jako lockpicknul, ale nemám tady výbavu asi u sebe, co? A to není problém, to by se tady dalo udělat z čehokoliv. To není zas tak jako těžký. To bude určitě jednoduchý zámek, ukáž? Z toho nepoznám nic. Trakturek! Lajka? Knížka. My máme knížek, to je disketa. To se ještě vyrábí? Ne, jako vážně. To se ještě dělá? Jako fakt? Prohledáme koš, ty koš? To je jako vážně asi bída, když musíme prohledávat ty koš. Já to chci! Co tam je? Jsem prohledal, jo? Ještě knížky. Dejte mi to. To je taky disketa.
Co to tady mají? Tam mají... Co tady bývají? Windows 95, no jo, no. Tady jsou ještě hodně opožděně. O, nějaký papír, to jsme si mohli přečíst, co na to, já neumím zase tak dobře anglicky, nebudu se tady s tím trápit, vás by to nebavilo, jak si to tady půl dne přečítám, abych vám to zvládl, jakž takž říct, o co jde, takže na to kašlem. A jestli si to chcete přečíst, tak si to musíte zahrát. Toastovač. Hej, ten se nikdy nechápal. Máme takový ten klasický, víte co? Prostě to tam všechno našupete, jí se sírem, salámem, zavřete a puf, a máte dobrotu. Otvírák je na prd, ten vyhodíme, máme nůž, to podle mě bohatě stačí. Nebudeme tahat nějaký blbosti. No, uvidíme ještě. Čaj, ten se hodí. Nějaký, to se taky může hodit, to se hodí. Vždycky, co je kýdlu k pití beru. A jo, tady je rozebrat. Já už se normálně myslím, že to jde vzít. Já už jsem myslel, že si někde venku budeme moc normálně opíkat na pánvičce. Jako ne, že by to jako na klacku nestačilo, nebo jak on to maso vaří, to těžko říct. Jak on vaří to maso? On ho vaří přece ne, on ho nebo? A tak teď teda nevím. Co to je? Aha, to už je prázdný, to už jsem prohledal a můžu tam dávat věci, chápu. Jo, oheň dělat nebude. Kolik máme vůbec knížek? 20? Jako fakt? Co s tím budu dělat? Já normálně ještě můžu chodit? Kolik vážím? 43 kilo? Nevedete si představit, že byste měli na sobě i s oblečením a batohem 43 kilo? Já když jsem měl svůj velký batoh naplněný na 12, tak už to jako je docela znát na zádech. Jako dá se s tím jít, ale... Kolik jsi na mě? 13 nejvíc. Myslím, že z 13 jsem šel, no. 12 a půl, tak dobře, nebeme lhát. A jako 40 kilo? A on ještě běhá, ne? Ne, má štěstí. Tinder, to nebudem brát, to je úplně k ničemu. To budu teďka už zahazovat, takže to tady stejně nechám. Carbon. A já tady úplně jackpot, tady je fakt jídla. Doufám, že jako, jakž takž vidíte, protože ho jako vidím, ale je to takový, fajn to úplně ono, no. Carbon box, další box, box. Tak, a víte, co my teď uděláme? Teď nohy. A kdo mi napíše do komentářů, odkud to je, tak příště řeknu jeho jméno. A tím příště bude nejspíš za 7 dílů nebo tak, protože já si to natáčím hodně dopředu. A je to jedno. Co tu máme? Co tu máme? Tady už jsem byl, co blbnu. A já už se to lezu, takže. Takže. Jdeme udělat nějaký to třídění. Já zase nevím, jak dlouho natáčím. Co to je? Proč jsem si sem nedal žádný stopky? A dost. Tak jo, já tady mezi tím budu takhle kraftit. A látky. Asi je tady pustím, i když v opožděně. To nevadí. Ne, napřed se podíváme, co si můžeme ještě dooblíct a co vyměnit třeba. Než rozkubu to, co nechci. Takže toto by mělo být plus minus. Tady máme, vidíme, kolik to má. Takže dejme tomu, že opravený to bude mít 1:1. A můžu to vyměnit za tuto úžasnou bundu, která po opravě bude mít... Bude mít víc, co? Bude mít vodost víc. Takže mi ho oblíknem. Tahle ta, tu ani nevyměním ani náhodou. Tady se podíváme. To bude mít tak 5:1. A tahle ta. To bude tak nějak stejný, co? A tahle? To by mohlo pomoct. Tady by to mohlo být lepší, si myslím. Tam to bude 5:5 a tady po opravě. Takže to převlíkneme. Máme tu rukavice. A ty budou stejný, jenom budou. Ale je houbelec, podívejte se. Jo, jsou o dost lepší. A boty. Boty jsme našli pěkný. A... Já si myslím, že jsou úplně stejný. Jenom jsou víc opotřebovaný, že? Tam někdo chodí. Seriózně slyším kroky. To taky nemám radost. Tyhle si by mohly být lepší, když se podíváte, jak jsou poškozený, tak my si je oblikneme, pak je opravíme, uvidíme. Tak. My to teďka škubeme, co nepotřebujeme. Akce, harvest, škubej o 100... Páni, nám utíká čas.
A jen si stopnout k posteli, víte co, aby když začne pak ta tma nebo to, ať můžu prostě jenom přespat v klidu. Tak, já si nabívám, co můžu sněst. Dobrý, je to uvařený. Po minulým fiasku se jako fakt dívám. Tak, vypijeme. Oha, my máme vody. Já normálně budu pít teďka ty plechovky, to se nevyplatí přece sebou tahat. Od teďka piju plechovky, tím se zbavím i dostatku jídla. A přesně toto a už trhej. Akce, harvest. No, máš kube rukama, se na dřevo, má vlastně tam to párátko, ne přece, nebo... Co tady zadávám? Tady není vidět ruky, nebo tak, že? No počkej, tady. Není. Těžko říct, asi to škube možná trochu nožem, trochu rukama. Pohoda. Hlavně, když má látky na opravu. Tak, toto bude trvat, co myslíte? O, tak to si necháme na jindy. A nebo je prostě zahodíme. Co z toho mám? Z toho mám látky. Kůže. Bych si mohl opravit tyhle boty, že? Potom to na konci uděláme taky. Akci, harvest. To je 10 minut, to skoro ani nezabere čas, jídlo, nic. Je v pohodě. Pak se musíme vrátit pro ty kůže, co mám. Celou dobu, co tady na tom dřu, tak jsem teďka je mohl... takže mi tady mohl sušit. Ty tupany, jeden. Si nadávám, to nic, v pohodě, toho si nevšimejte. Podívejte se, kolik času. Moment. Jo. Kolik času jsem tady mohl sušit. Nejdem proto, já jsem moc těžký, něco tady zahážem a jdem proto. Jsme na tom ze dne. Normálně si to tady uložím. Musím fakt takhle plebě. Asi jo. Si tady uložím. Potom až vyhážu všechny ty věci, takže když umřu a načtu si to a poběžím znovu, tak opět budu vyhazovat všechny věci. Jistě, to bylo fakt chytré. Jsem dostal úplně geniální nápad, já tady nebudu dělat nepořádek. Já to prostě nalískám sem. Co sebou na cestu nepotřebuju, rozhodně já potřebuji co nejmenší váhu, takže já tam přesunu všechny knížky. Transfer all. Toto nám brutálně pomohlo s váhou, podívejte se na to. Už skoro nic jiného nemusím přenášet. Přeneseme i tyčky. Máme když tak dřevo, to si nechám. Přeneseme uhlí a od sebou na cestu nepotřebuji tahat. Tady si nechám pro jistotu všechno. Hodím sem boty. Jo, ono se to takhle i rozlišuje tady. O, podívejte se na... Hej, co tady mám ještě? Mám ještě ty nevylutovaný. To pak musíme taky udělat, jak tady budem. Tady totiž strávíme nějakou... Přestaň! A roluj. Tady strávíme dost času, takže proč ne? A ještě strašně váhy, tak co bych tady ještě zahodil? Šutry, ne? Toto třeba nepotřebuji. Toto se hodí, to si po cestě musím zapálit. Spacák, kdyby náhodou něco, tak taky. A to už je... Páni, my jsme těžci, ale podívejte se na to. Já nevím, já z toho polovinu věcí si potřebuji pak vzít. Tak jo. Tenhle díl bude možná i takovej trošku... delší, nebude asi 20 minut, za prvý netuším, jak dlouho natáčím a za druhý chci stihnout dodělat co nejvíc věcí v tomhle díle, ať příštím třeba už můžeme se fakt někam vydat. Tam to chci prozkoumat, ale tam byl ten Vlkando, že? Můžu mu říkat Vlkando, nevadí vám to, když tak divně mluvím? Mě to totiž vadí, víte? Takže já mu tak říkat nebudu, jo? Berme to tak, že to vadí vám a ne mě. Jsem kecat a běž, prostě tamhle vlk. A já nevím, jestli jako si mě všimne, nebo co, ale takhle podle mě se budu cítit bezpečnic. Ale na tuhle vzdálenost mě musí to... Mimochodem, moje skvělá žena, po nějakým z hodně předminulých videí, myslím po čtverce nebo po trojce, co viděla, nesměrem za mnou. Takže mi to takhle... Zkusíme utíkat. Normálně, seriózně, zkusíme mu utíct. Tu pochodně se možná nemusel zapalovat zatím. Je jedno. Furt jde po mně. A jak my jsme na tom ze staminou? Myslím, že tudy se vracíme, ne? Tam nahoru k tomu. Kde? Tak dámy a pánové, obojetní a nerozhodnutí. Vypadá to, že jde furt po nás. Přestaň mě pronásledovat. Utíkej. Mě došla stamina. Vzdal to. Ne, běží po mně. Tak nevím. Teď tam nevidím, on se tady na mě bafne s horizontem a já se docela jako poseru, ne? Ne, dobrý. Pardon, to se nechtěl říct. To bylo trošku takový neslušný. Tak já bych tady nechtěl mluvit. Ani takovýhle slova.
Podle mě to nevhodný, to je zbytečný. Já bych se chtěl vrátit k tomu kostelu, já doufám, že tady někde to bylo. Co ten vlk, já doufám, že za roh mě jako nepochopí, pochopí. Víte co, mě už dohořívá ta pochodeň. A očividně to vyšlo. Očividně to vyšlo, paráda, na cestu. No. Tak jo. Na cestu zpátky máme ještě druhou pochodeň, ale tady je to fakt převlkovaný. Díl se na to. Tady normálně fakt u toho kostela je to peklo, tak ho neutíkáme. Já myslím, že to musí vyjít. No tak, utíkaj ještě chvilu. Já ho zase oslyším. Dělej, dělej. Pardon, já jsem foukl na mikrofon, já jsem si tam furt nepřidělal ten pop filter. Víte, kolik mi to přidává? Zhaslo? No, zahodíme, to už je jedno. Víte, kolik mi to přidává práce, když upravuju video, aspoň trochu toto snížit, když to tam teda vidím, pokud je to fakt hodně hlasitý. Zbytečně moc, kdybych to dělal normálně, tak taky od toho klid. Tak, pobral jsem všechny látky. Váha se nám náramně zlepšila, to nevadí. A my se to tady savenem. Proč ne, jak jsme na tom s časem? Mimochodem, jo, já se, zase jsem začal žvanit o něčem jiným. Už vím, co znamenají tamhle ty tři ohýnky, jakoby. To znamená, jak moc jsem cítit, to zjistila moje žena. Já, po nějakým videu, kde jsem se tam na to tak ptal. Uvidíme, jak venku bude, ale já si myslím, že bychom to mohli stihnout zpátky. Mám ještě jednu pochodeň. Nesmí foukat, protože jinak jako já nevím, abych tady musel asi... Nejlepší by bylo tady pak přespat asi. Nevím, co vy, ale mě přijde, že tam jako... Dobrý, ne, nerožinám pochodeň. Mně přijde, že tam docela vání. Dá se to vůbec jako nějak rozumět to? Ten jde po mně. Nemůžu rozdělat pochodeň. Dělej! Do prčic! Ale, to bylo fakt těsný, viděli jste to? Já to načtu. Můžeš ho... Já jsem asi stejně umřel, nebo... Co se stalo? To se savenulo, viděl... To snad není pravda. Jak jsem prošel, tak proběhl save. Do prčic, tak jo no, tak se jdeme voléčit. To mám teda fakt radost. Já jsem to chtěl pak načíst, takže by to všechno bylo v pohodě a já musel projít dveřma potom. Perfektní. Úplně skvělě. Já nemám ani jedno, že? To je ten červený, tak mu počkej, z čeho to musí být? Já nevím, z který těch se to ten heal dělá, víte co? Co jsem komu udělal? Nevylečí se to i bez toho za 4 hodiny samo. Jako nekrvácí to. Víte co, nevím, no. Můžem zkusit tady přespat 4 hodiny, kuže. Proboha, ti tady pak nenechám. Víte co, kdyby jsem, už bych fakt nevěděl, co dělat. Tak zahážeme to tady, já už bych se sem snad pro ně ani nevracel znova. Já bych chtěl ještě jednu věc udělat. Tady někde mám ty. Oni jsou podle mě cítit tohle hodně cítit, takže já to takhle harvest. Já nevím, jestli na to mám dost času, ono už je tma. No, vypadá to, že ten jeden jsem zvládl. Tak a ještě bych chtěl stihnout tyhle ty kámošky, kámoši, to je jedno. A je to už podle mě nemůže vyjít. Uvidíme. Jo. No to vyšlo. Výborně. A je to už těžko, co? To už jako podle mě hudba už tady noc. Co? Ona to má do světla? Jak to dělá? On potřebuje světlo? Od kdy? Tak, já jsem říkal, že se budu zbavovat tady těch plechovek. Měl bych brát mimochodem ty, co jsou víc poškozený. To bude lepší. Tím si doplním obojí docela pohodlně. Hlavně tu vodu bych chtěl doplnit. Tak, doplníme zbytek vodou. Protože teď už by to bylo asi plýtvání. Tak takhle očividně ne. Tady je tma, že já nic nevidím. Tak, já jsem tady strávil teďka spoustu času tím trháním. Takže já se chci podívat, co to je.
recovery time neubil, to musíte asi odpočívat opravdu. Tak, a teďka já předpokládám, že někde tady je postel, ne, to je židle. Dobře. Dobře. Uznávám svou porážku. Tady je až. Těsně. A přespíme 2 hodiny. A zkontrolujeme, jestli se to jedno vyléčilo. A jestli ne, tak budeme muset řešit oheň, jo? Jestli musím se sírkou v ruce. No tak kostel vyhořel, dámy a pánové. Výborně, vyhýlovalo se to bez všeho. Tak to vlastně vůbec ani nevadí. Já teďka dám ještě dospat těch zbylých 8 hodin, kolik potřebuji do rána, ne? Možná stačí 7. Paráda, vyhýlovaná noha. Hlavně ať nefouká, použijeme zase tu. Já nevím, jestli mě zůstala vůbec. Tak jo. Jo, je tady. Paráda. Tak. Já vás slyším, jak na mě řvete. Já vás slyšel. A mimochodem, já jsem na to myslel. Já jsem si dělal srandu. Já jsem schválně šel pryč. Ne, nezopoluj to. Bereme všecko. Já jsem vás chtěl vyzkoušet, jestli na mě budete řvat. Já normálně slyšel, jak řvety. Ne všichni. No, o tobě mluvím. Ty se sflákal. Ty jedinej si tam neřval, co? Ale jinak jako všichni jste na mě volali, to vám děkuju. Nic jsem tu nezapomněl. Mám to uložený. A my jdeme zkusit utíct, no. Uvidíme, co se bude dít. Já bych teď teoreticky neměl být snad ani tolik cítit. Učekaj. Mimochodem, jo, jsou cítit, něco u sebe furt mám špatný. Možná ty kůže a vnitřnosti, no, voní, jo. Víte co, no. Vypadá to, že toho jsme asi nechali tam. Takže já bych teď zpomalil. A běh si necháme, až když nějakého tady potkáme. Já bych teď chtěl nazbírat pár větviček, protože tam budeme dělat určitě hodně ohništi. Ohništi, to je jedno. Ohništi. Víte co, množný číslo. Od ohniští. A... Co je? Co říkal? Co mu nerozuměl? Já tady do toho žvanil, já jsem mu nerozuměl. To je jedno. Ten vlk tady doufám nikde není, co jsem ho táhl sebou až sem. Já nechci tu pochodeň poslední, asi pak budu se vyrábět kvůli tomu další zbytečně. Uděláme si z těch olejových, ty lepší. Zbytečně nebudeme tady, vykraftíme si tam nějaký. Já si myslím, že je teďka výborný čas na to, aby jsme dělali takové věci, když máme takovou krásnou stavbu tam. Nakraftit všechno na potřebný na cestu a pak pokračovat. Mě by jenom zajímalo, tam od toho kostela byla nějak cesta ještě dál. Jestli ta se pak vrací tamhle, jestli bys... Hele, my bychom se měli napít. Aspoň trošku doplnit živiny. Pohodě, by mohlo zatím stačit. Mě zajímalo, jestli to bylo... Jakože navazuje, nebo teďka jsem úplně šel někam... Nezopaluj to. Nebudu ví, kde jsou, no. A já si myslím, že tady snad jde jít jenom jednou cestou a... Že tu nebloudím nějak, jako někam úplně bokem. Tamhle pak cesta pokračuje, tak pak zase po ní půjdem dál. Já doufám, že tudy jsem si to jenom zkrátil, no. Fakt netuším. A víte co, tam jako by dál byl vidět trochu most, nebo co? Já se to úplně nevybavuji. Já vím, že minulým díle jsem se tam nějak směrem díval trochu. Jen jsem to nějak jako asi moc neříkal, nevím, teď už ani. Ne v minulým, dávno v minulým nějakým. Jednom z těch minulých, když jsem byl u kostela. To je jedno. A jo. Tam je vlku, dívejte se na to. Já jsem hodně cítit, to je blbý. Vlk je blízko, já budu utíkat. A jeho zbytečně za sebou netáhnu. Tady jsou králičci, to by se tady byla parádní si vykraftit tu past, ale já nemám ještě ty... Pojď sem, když mě můžeme házet kamenama, ale to zapomínám. Tak ti vlčáci po mně nejdou. A já tady byl, jestli si vzpomínáte, já to tady chci prozkoumat. Králiček, já doufám, že mu uteču, mám dost staminy, takže v nouzi jako... Tak, kouknem škvírou. Je tam co? Prčíc. Já to tady chci prolíst, tady určitě něco musí být, když to tam tak hlídá, chápete? Tady přece nebude jen tak, my si to tamhle uložíme totiž, my budeme chytří a necháme si to na další díl, rozhodně. Já mám fakt radost, že jsem tamhle našel klíč, ten byl určitě odsaď, že? Minulým díle. To je dobrý, že jsem se napřed šel vůbec podívat do auta, že jsem si toho tam vůbec všiml. Kdybych došel a nevěděl, co mám dělat. To by mě fakt mrzelo, tak.
Od doby, když jsem pustil stopky, už uběhlo 15 minut, takže já bych to tady asi ukončil, co vy na to. My si tady pobereme úplně všechny ty věci, co jsem tady nechal. Knížky. Já vím. Všecko poberu. Nevím vážit brutálně moc, ale my to vyřešíme, nějak to po trochu porozeberem. Já bych tady nerad nechal ty kůže, asi je zkusím dát sem, jestli snad si jich tady všimnu, když budu odcházet, uvidíme. Tohle jsem chtěl. No jo. Zpomaluje tě to, já vím. Dáme je tady sušit pěkně. A my to máme docela jako dost. Trošku by to chtěl pak promyslet, co sebou tahat za ty kůže a takové věci a co ne. Myslím si, že jich mám možná až moc. A jo, oni už docela začínají být některý proschlí. Tady trošku strávíme ještě pár nocí, takže možná to stihne doschnout a možná bychom mohli něco vykraftit. Nebyl tam stůl někde? Kraftící? Není. Počítačovej. Tady není počítač. To není počítačový stůl, to je normální stůl. Tady není dílna, co? Je škoda. To nevadí. Půjdem sem. A já si to tady uložím a rozloučím se s váma. Takže mějte se hezky, těšte se na další díl a čaute.